Takže čau lidi, já vás zdravím další videa a dnes to bude Minecraft. Ano, i mě to chytlo. I když jako jsem na to docela dost starý hrát Minecraft. Ale to... Když to bylo. To je jedno. Tak, zatím jsem... Prostě... Tady to bude třeba prohlídka, když tak... Tady je takhle. Tak. A tady je náš dům, takhle. Můj. To je 792. Tady je takhle. Tady je dům, no. To je enchanting. Prostě enchanting, nevím, jak to říkat, takový profesionál Minecraft. A tady mám spawner pro pigmeny. Takže takhle, to je spawner pro pigmeny. To je taková prostě pohled, že jo, jsou amatéři. Ono z toho padá nějak. To mám smoke, back a looting. A tady takhle krásně kontrátil samozřejmě. Pojď, dobře, no pojď. Tak zatím to je no, prostě mám intro, jak jste si všimli. Super. Pivo. Aj. Au. Porta, já jsem se toho lek. Tak, také prosím, hodně zabůž. Ale, koukejte. Koukejte, ty voho. Tady jsou 3. Hele, nevěřte, já se bojím. A pište mi do komentářů, co bych měl natočit. Kokos chceme. Já ty vodu. A čau. Hop, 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 hop. Takže já už natáčím samozřejmě. Jo, 3 minuty, jo. To by si myslím, že budu prostě kecam. Jsem amatér, bude to 10 minut. 15, 19, 20, 30, 50, 60, 90, hodinu. No takže hodinu. Takže sice tady to byla taková prohlídka menší mýho domu a všechno, co tady má okolí, když tak se kouknu ještě trošku sem. Nedru. Aby vám tady bylo lítat. No, tak samozřejmě já jsem takový borec, že já už jsem tady jednou chyt. To nedru. No. A já si myslím, že to pro tady všechno. Pokud se vám video líbilo, dejte like. Pokud se vám video nelíbilo, nedávejte nic a čekejte. A čau!